Vážení Erika Podepsaná, jde? Result in the quality stage, are you satisfied?
really thrilled to be here for this weekend. I love the crowd. For me, it's usual to see so many people that are interested in running and to be here. Now it's up to you, Alberto. Well positioned from the start. Good luck, Simone. Thank you. Enjoy the race. Thanks. Simone Campanelli, Tania Cantón. Maďarská posádka, jímž pilotem je Martin Lasso. Hello, Martin. Welcome to Zlín. Thank you so much and good luck, enjoy. Varun, Czech Rally Zlín, thank you. Martin Lasso, David Berendi, Sina, Albert von Turbo Taxis. Hello, welcome to Zlín, nice to see you again. Hello, what's up to you? Posádka Albert von Turn Taxi za Bernhard Etel. Německá posádka v barvách velmi, velmi slavného týmu. Šampiona Baronky, Baumschlager Rally Racing týmu. Nádherný čas, obrovská gratulace. Prosím, řekni něco fanouškům, jak jsi spokojený a co letos od sebe čekáte od celého týmu v rámci Baronky. Mikrofon je tvůj, co nejblíž kuse, jak tě sluší, plým to má být na hlas. O to větší aplaus pak bude. Rozumím, zdravím všechny zlínáky. My se budeme snažit hlavně bavit, nás to v tom ruční brzdou baví a ty smyky jsou zkrátka naše, takže uvidíme. Ty časy už nám stejně moc nejdou v našem věku, takže hlavně jdeme pro zábavu. Vlčáku, je to na tobě. Hledáš. Je to tam. Dámy a pánové, to bych tady představení těch nejrychlejších z naší kvalifikační rychlostní zkoušky. Ještě jeden obrovský aplaus pro všechny. Hrdou opřevili geniální časy. Thank you.
Thank you.
dám, to projedeš, máš to všechno vyvedeš. A vždycky když udělá trošku, až nebudeš. Já znám lepší kůžičku. Ať se daří. Nic, jinak jenom bude.